Takže krásný večer vám přeju. V dnešním tutoriálu si povíme, jak se staví pořádné srdíčko, pokud chcete zbalit vaší spolužačku v 5. třídě. Takže začneme tím, že si vybereme červenou vlnu a najdeme si nějaký pěkný prostor, jo, nejlépe u vody, a můžeme se pustit do práce. Takže jediné, co potřebujete, je červená vlna a možná teda glowstone, jestli chcete, aby to bylo fakt fancy. A je to jednoduchý, postup je jednoduchý, takže položíte jeden blok a od něj jdete dalších pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takže dohromady šest bloků. Tady na konci přidáte ještě takhle dva. Potom další sem, tady dva. Jeden sem a takhle. A tu samý na druhou stranu, aby to bylo zrcadlové. Takže přesně takhle. Takhle, takhle, a teď jsem to netrefil, výborně. Takhle, jedna, dva, výborně. A máme krásné srdíčko, ale pokud se tam bude bylo fancy, jak se mě, tak tady ještě můžu vykopat takovou díru. Jo. A vyplníme to glowstonama. Aby i v noci bylo jasný, že tato slečna patří jenom vám, aby to všichni viděli na vašem Minecraft serveru, aby se do ní nikdo nesral. Tak nádhera, takže když teďka nastavím noc, no nádhera, já myslím, že dokonalý, perfektní rande. Pokud tady to neuděláš svý přítelkyni, nezaslouží si. Tak jo, tak já vám všem děkuji za koukání na můj tutoriál, uvidíme se u dalšího videa a zatím ahojda.